Takže zdravím všechny u dalšího videa a v dnešním videu si zahrajeme Day of Doom. Uvidíme, třeba jeden z nás bude někdy konečně Doom. Jsem tu společně s Dalaskem a Nem. Čauky. Zdraví vás, žlutý dolar. Ne, ježiš, já jsem si nevypl... to je bolest. No tak to jsme v prdeli. Jsem si nevypl tam ty, Co jsi nevypl? V nastavení jde vypnout copyright hudba. Tak co budem? Superhrdinové? Ne, jsme henchmeni. Henchmeni. A teď hoši, hlavní plán je počkejte si. Tam můžu jenom spadnout krystaly do toho. I do toho označil. Já? Proč? Padí? Dája, protože tam chce padat. Dájo, tak můžeš padat rovnou, no v případě. OK, já mám Doomovi Ale ty. jo, my máme ty mega dobré věci. Já mám Doomovi. Ano, když dostaneme ten artefakt, hoši, tak když dostaneme artefakt, tak máme to. Asi nepotřebuji žádné Jo. takové zbraně, ne? Ty to stačí. Však Však tady... tady se budou ještě brokovnice a to. A ta pistolka z druhé světové války. Tohle můžeš klipnout. Pistolka z druhé světové války. Ty to použij. Tak z toho, Jo. to se ti bude odemíkat postupně, co budeme dostávat ty krystaly. Krystaly jsou tam naproti nás, ne? Ne. To máš zase jenom ty své vidění. Zbraň z druhé světové války, jo. A jo, já dělám jakýsi už quest, že Travel Airborne. Já se chci toto, ale já se chci, aby se mi respawnovaly healy. Tak co, Kubo, vezmeš to nebo nevezmeš? To skoro mám! Máš to? Nemám. To si děláš srandu. Prosím. Máš? Jsem jdu! No vidíš to. Uklidni se, brácho. Takže hej, ty. Jenom mi to připomeň, kolikrát jsi byl Doom ty? Ani jednou, a? No. Já mám pistolku teď, jak to? Tak jsem vydal, tohle poprvé, co jsem já Doom. Jasný. Ten dá, no to je jedno jako co. Já se vůbec nevím trefit. Do prkna. To nejde tady přežít mezi nima. Aha, to je Kuba. Zuzia. Fuck off. Já to vezmu. Co to je? Mám To je brokovnici. nějaký si borec. Doktor Doom mentality. To je Šimonova mentality, pozor. Myslíš Kimich? Oni tady kdo si kempí, oni u toho kempí. OK. Tak ano, všichni jsou ty medaliony. To je ten. Já chci další. Takže já jsem ho Už nevzal budeš. asi. No, oni si budou zaspamovat. Kde? No, super, zase Kde, dobře. a kde je artefakt? No, já to nemám. Oni se všichni soustředí na Duma totiž a to je chyba. Jo, jsem vytrnil to. Fuck. Kámo, já jsem... Ale plním si questy aspoň. To je nefér, to, že ty kempí. Padá, nebo co to je? Já ho vezmu. Artefakt Já jsem ho padá. vzal, Je já jsem ho tady. vzal. Já jsem ho vzal. Ne, David, jo. Jaký... Co? No to není, no by na druhé straně. Ještě vezmu jeden artefakt a už se nebudu respawnovat. A jo. Kde je ten artefakt? Ještě není. Musím spawnout, ještě není, no. Teď budu kempit ve vzduchu. Vůbec nevím, co teď mám dělat. Mít artefakt a přežít. No, my nevyhrajeme. Já můžu stavět, že?
No můžeš. No to jsme prohráli. Konec. Jako. To líbo, já nenávidím tuhle hru. Co to je prostě? Day of Doom, to je rovno. Máš za to dobré questy, ale aspoň. Dobré, že jsem to jsou udělal jeden. Za to. Já to lívnu, asi to nemá smysl. No takže tady bych to ukončil zase, no a viděli jste, že Šitka to byla. že jsme, Šitka, no šitka. byla, no. Jak to vidí Kuba, to je to, co nikdo neví. Tak se mějte jak chcete. Pápa.